ještě není začátek. Takže čus lidi, já jsem Honza. Já jsem z kanálu Pytel Hovadin. A tohle je takový... Proč mi svítí do ksichtu? Tohle je takový video, který bych sem chtěl říct prostě navážno. No a navážno začnu mluvit až po reklamě. Takže reklama. Kadjumas. Ten nejlepší toaletní papír od firmy Kadják. To nechápu. Proč dělám reklamu na toaleťák, když stejně všichni sereme a všichni si stejně kupujeme nějaký toaleťák? Chtěl bych se mluvit navážno o tom, že Honza udělal takový moc pěkný video, který bylo prostě před rokem 2014, na Silvestra bylo vydaný a bylo prostě pěkný, říkal tam, přál nám k roku 2014 a děkoval mi, že jsem držel tenhle kanál nad vodou. Ano, točil jsem strašně dlouho sám. A i většina videí na našem kanálu je prostě já sám a občas jsme tam společně, nebo on má nějaký samotný video. Ale jsem hrozně rád, že prostě mi takhle krásně poděkoval, takže díky Honzo a prostě díky. Je rok 2014 a já bych se vám chtěl popřát, popřiju vám až po reklamě, ano? Přišel jsem tě zabít. Ty jsi přišel zabít? Kámo, to triko. Co je s mým trikem? To triko musí být nový. Tohle triko není nový. Vždyť má tak jasnou barvu a ten tvar? Tohle triko je totiž vypraný v novým pervolu. Tak to je zabijácký. Je to nutný dávat sem reklamy? Je to nutný? Je to nutný? Samozřejmě, že to je nutný. Kdybychom neměli reklamy, tak ani nemáme čím točit. Vždyť i tohle studio je celý dodělaný počítačově. A díky reklamám bude moc být normální. Chtěl bych se vám popřát všechno nejlepší, hodně zdraví, prostě úspěchy, všechno k roku 2014. Doufám, že tenhle ten rok bude stejně jako rok 2013, protože v roce 2013 jsme založili náš kanál, rozjeli jsme to prostě, já jsem prostě rozjel svůj osobní život, prostě tenhle rok 2013 byl úžasný. A doufám, že rok 2014 bude stejný a nebo ještě lepší. Mým cílem by bylo v roce 2014 dosáhnout toho, že bychom měli aspoň přes 5000 odběratelů. Ano, vím, je to hodně odběratelů a hodně lidí, ale prostě mám na to rok a chci to splnit. Takže moje novoroční předsevzetí je mít 5000 odběratelů. Tak, a k další věci. Ale další věci dozvíme až po reklamě. Tato úžasná deka od firmy Herold Kulohris je prostě... Bože, to jsme na to tak špatně, že musíme dělat takovýhle reklamy. Takže chtěl jsem vám jenom říct, nebo vlastně, chtěl jsem vám jenom popřát všechno nejlepší do roku 2014 a napište mi do komentářů, co jste si dali jako novoroční předsevzetí. Moje novoroční předsevzetí je mít do konce roku 2014 5000 odběratelů. Takže pište do komentářů, co jste si dali za novoroční předsevzetí. No, já myslím, že tohle to bude konec a bude to konec. Ještě jedna reklama. Zase Kaďáku Mas, klidně pusťte video dál. Takže tohle už je totální konec, já se s váma loučím, doufám, že se vám tohle video strašně rychlý zareklamování líbilo a pokud se vám líbilo, tak dejte like, pokud se vám nelíbilo, dejte taky like a nejlepší, co uděláte, když dáte odběr našeho kanálu. Takže čus! Drop it.